Lidi, tady je Michal, vítám vás u 201. dílu tady mojí nekonečné série a jak jste si jistě poznali tady z úvodní obrazovky, kterou vidíte, tak jsem updateoval na 1.13, konkrétně na 1.13.1. 1.13 jsem přeskočil, takže byla bugla a bugoval se mi tam ten svět, ale o tom jsem už mluvil hodněkrát. Tak, takže se na to můžeme vrhnout, že tady máme novou verzi, takže dneska to bude o tom, že budeme se podívat na jedno moře, souřadit se tady mám souřadnice, si ještě najdu, ale no, tak já čeho se musím vyprodužovat, pouštím si stopky, dneska máme pátek, 7. září, teďka 6:45. Večer, no na večer, tak jo, a přidali novou verzi, že ještě tady, když máte starší svět, když tady dáte edit, tak tady máte, kapřenejším, který to je, myslím, že tady to Optimize World. Jasně. Takže já na starší větší. Když jste na to cvaknu lidi, tak už budu muset hrát na 1.13. Naštěstí, jako já mám ještě tak zálohu, takže já to ještě tak obnovím, tady to prostě smažu a bude to, já to ještě tak obnovím, já mám zálohu, takže možná se přijdu již tak, ale zkusíme to. Jo, tak to asi chvilku pojede. No a že zatím to tam budu dopovědět, takže dneska se teda vydáme na průzkum nového moře, protože přibylo v 1.13 spousta, ale opravdu spousta věcí. Už tak nějak shrnu, tak vlastně moře je rozdělené na biomy, že je nějaký teplý oceán, studený oceán, střední oceán, já nevím jaký další. Pak vlastně přibyly spousta nových mobů, noví zombíci, kteří se utopení, delfíni, ryby, no. Skytek přibyla vodní řasa, pak přibyly různý ty chaluhy, korály, no, korály vlastně jsou živočichové, takže nic. Na planetě jsem něco takového řekl. No, tak vlastně, co tam ještě, no spousta nových věcí. Z začátku, když přicházela 1.13, když s ní začínali, tak vlastně udělali to, že už jsou teďka barevný pressure platey, tlačítka a trapdory. To bylo z začátku, vlastně 1.13 se vyvíjela přes rok. No, 1.13 vyšla teďka 18. července, 1.13.1. 22. srpna, že jo, nějaký měsíc později. A já to tak asi, tak možná, ježišmarja. Vidíte to číslo? To je počítačku? No, fakt jo, počítačku. Hej lidi. Jako, dost toho je. Jinak od posledního dílu, poslední díl byl ten, když jsme oslavovali 4. výročí tady založení této série a od té doby byly potom ještě dva streamy. Tak uvidíme, jak to pojede, když tak udělám střih a počkám, až to bude, to jsem se možná mohl udělat za kameru. A nic, no, takže teda, ano, to jde celkem rychle, takže teda, říkám, dneska budeme rozkoumat nový oceán, takže budete zase dílo na pohodu, já chci najít hlavně vrak, že v něm jsou nový item, který je mapa k pokladu, což je další věc, která se nově generuje, že se generuje poklad, ke kterému vede mapa, takže to bych určitě chtěl najít, tak jo, no, vlastně ta mapa funguje něco jako tenkrát ta Woodland Mansion, kde jsme byli, možná už to bylo i čtvrt roku, takže vlastně to funguje nějak podobně, tak jo, no a jak bych to ještě, co tam ještě jak mě napadá, a že to ovlivní moje hraní. Vraky, oceány, no. No nic, no, tak to je asi tak všechno, co mě tak napadá, že ovlivní moje hraní z těch novinek, jako ostatní věci, že přibylo, já nevím co, že fixuje asi přes 500 bugů. To jako, ale líbí se mi, jeden bug, který fixuje, je ten, že jako nějak bych to řekl, no prostě, když jste hráli, tak se vám občas stalo, že jste měli buglý světlo, prostě jste měli třeba občas to bylo v kopci, když byly nějaký útesy, takže pod tím útesem bylo prostě úplně černo, jste nevěděli, co tam je za bloky, tam prostě bylo úplně buglý světlo. No, tak to fixuje, že tady ten bug už se nevyskytuje. Pak ještě jeden bug fixuje, o kterém jsem chtěl mluvit, ale už se nepamatuju, co to bylo. A nevím, že jsem o tom chtěl mluvit, a byl to jeden z těch prvních bugů, který fixli. A je to docela starý bug už. Já někam přemýšlím, jaký on to byl. A vím, že mě to taky hrozně štvalo, ten bug.
už vím, co to bylo. Byl to ten bug, že jsem občas kopal, takže jsem tam musel prostě bugnout, takže jsem tam odkopl blok a hra to nezaznamenala, že ten blok byl v podstatě neviditelný. Já jsem se do něj bugnul, tak to taky fixli. Takže už, teda aspoň to psa je, jestli to je vážně fixnutý, nevím, na 13 jsem zkoušel akorát jednou, když jsem chtěl vidět, co to udělal se světem, no, co to udělal, jsem mluvil, myslím, že to byl poslední nebo předposlední stream, takže opakovat to nebudu. Tak jo, no, čili já teda si udělám střih, protože tady to chvilku zabere, takže po střihu se uslyšíme. Tak jo, jsem naskok zpátky, ten střih jsem dělal v 19.50, pardon, v 18.53, no a teďka máme 19.39, vidíte, že ještě bývá nějaká čtvrtina toho všeho a já jsem se skočit pro večeři, pokud teďka dále slyšíte nějaký šum, tak to je, jak mi tady běží mikrovlnka v druhé místnosti. No takže, abych to viděl tak, že se asi ještě i stihnu navečeřet. Podle toho, jako jede to celkem rychle. Ty čísílka tam běhají celkem rychle, ale je toho hodně. Jako 703 tisíc čanků. Jako je toho dost. A to ještě dneska nějaký přidám, ale tohle to už snad nebudu muset zase dělat při příští verzi. No již, takže teďka se vážně ozvu, až to bude hotový. Tak jo, takže můžeme pokračovat, čili já se ještě tak najdu ty souřadnice, to bude rychlovka, takže momentík. Tup. Sakra. Tak chci přecpaknout do MCčka, tak jo. No, kde pak to je? Je to... Jo, tady, takže... Já už taky mám trošku, zesílíme teda tu hudbu, skočím si pro věci. Tak jo, no, tam máme trošku bugy, jakož ten Optifine, jak jsem říkal, vidíte, že to je teprve beta, takže no, minimapa ještě nevyšla ani, takže bude chvilku asi ještě trvá, že budeme se chvilku dát bez minimapy, což bude zase malinko nezvyk, ale my si poradíme. Tak, takže já se skočím pro věci. Když teďka tady takhle zmáčknu páčku, děláš takový ty červený efekty, to je další novinka od 1.13, má to emitovat redstone, když to jako moc redstone mi to nepřijde. Takže já si tady takhle vezmu loďku. Šup. Ono tady uklidíme ty věci, co mám, takže ty patří sem. Okay, takže tu máme teda, co máme všechno. Jo, železo, zlato. Železo, zlato, jeden diamant. V těch lesnicích toho bylo celkem dost, no. A v pouštním chrámu. Tak jo. No, skočím se ještě pro jídlo, jelikož bych chtěl hrát na obtížnost, abych ukázal toho nového moba. Takže takhle vezmu tady to jídlo. Pře. Se můžu klidně uklidit ten stav těch torčí, jakož ty torčové budou potřeba. Jinak další věc, co relativně ovlivní moje hraní, to si ukážeme nahoře. Venku, takže to ještě tak až za chvilku. Tak, dobré, máme to. No, kolik je? 8:30 už. No, ty krása. 2 hodiny potom, co jsem chtěl původně začít to video. To mohlo být pomaličku zrenderovaný. Že nenapadlo, že to bude dělat takhle dlouho, že to bude jenom hodinu dělat ten. Jo, tady to ukážeme. Vidíte, teďka budeme chvilku sledovat. Hele, já možná mám puštěnou obtížnost, že mě ubejvá jídlo. Jasně, já mám puštěnou obtížnost dokonce. Chvilku počkáme, až nám uberou nějaký blinky, jak vidíte, že je trošku změněná voda. To je další novinka. Teďka, když se vynořím, vidíte, bublinky se neregenerovaly,
Hnedka, ale chvilku to trvalo, než se načetli zpátky. Tak jo, no, čili vidíte, je trošku změněná barva vody. A ještě, a to si potom ukážeme, tu oť mám, takže já se asi můžu ji portnout ty souřadnice, že to je TP. Gorona. What? Goro 488, ku podivu bych chtěl, na x minus 508, na minus 508, 100 a z se rovná, a kurva, nemusím to psát, ale minus 1326, minus 1326, jo, jsme tu. Přesně takhle, koukám, že tady je malinko bug. Už není bug. Jo, možná chvilku počkáme, jakož se tady načítají čanky. Jo, vlastně minimapa není. Síla zvyku. Takže, no tady to jsou vlastně nově načtení čanky tyhleto. Tady teďka pokud se nepletu, tak by tady doleva mělo být moře. Jo. Takhle doleva by mělo být moře, tak snad tam bude. Jo, tam už ho vidíme. Před námi už vidíme to moře, takže... What? Bug? Ale tam je vesnice. Teď jenom přemýšlím, jestli jsem tam byl nebo ne. Vypadá to, že mají i kovárnu, či já se tam zajdu mrknout, jestli jsem tam už byl. Jo, vidíte? Tady je ta změna, tam už jsou vidět ryby. To je ta změna. Možná bychom si ty ryby nějaký i vzal později. A dal bychom si je do toho jezírka, co mám pod rozhlednou. Do toho svého umělého. Jak mám pod rozhlednou před barákem. Myslím si, že tam možná nějaký, já se chci teďka mrknout tam do té vesnice, jestli jsem tam už byl nebo ne. Jestli to je nově načtený. No, každopádně. Šup. Chci zase mrknout a tady jsem podle mě nebyl, to hnedka zjistíme. Ne, tady jsem určitě nebyl, čili dívat, našli jsme novou vesnici dokonce. Nice. A koukám, že se ještě někde určitě načítají čanky. Bohužel však, trošku se to buguje. Tak jo, tady to je ta nový moře, to je vidět, vidíte, tam už jsou vidět ty mořské chaluhy. A tam jsou korály. No tak to je výborné. Protože korály se hodí. Korály. Totiž docela pěkný objekty. A další věc, která je, to je vidět možná tamhle vlevo, že se generujou nějaký podvodní ruiny. Tamhle třeba před náma, ne, to nebude ona. Jo, vidíte? Vidíte, jak to moře teďka prostě už vypadá? Jo? Vidíte to prostě? Bohužel tady tohle těžíte jenom se uktačem, všechno se tady vidíte, jo, takže. A tamhle je vrak, který jsme přesně hledali, takže tam já si budu chtít zajít. A mrknout se tam. Co rád bych viděl nějaký ty ruiny, jo, možná tamhle jestli nějaký jsou, nebo to je taky vrak. To jsem schválně zvědavej. No nic, tady si zajdeme proto. Pro tu mapu, jelikož v lodích bývají poklady a já se do toho chci podívat, takže těch vraků je samozřejmě neskutečné množství a teďka když si dám F5, tak to uvidíte. Jo, vidíte, tady je další novinka, že takhle můžete plavat. Což vypadá mrtě dobře. Ta animace se mi mrtě povedla. A když jsem zmáčkal takhle shift, tak jsem hodně rychle splaval dolů a teďka především, protože se nemůžu dostat, tady je asi ten slep. Jejte, železo. Lapis. O, bottle of enchanting. A já vezmu i tohle, to se dá taky vykraft.
Vycraftit, tak jo, měla by tady být ještě jedna truhla tady dole. Tady si uděláme trošku vzduch. Viděli jste, jak to regenerovalo pomalejc? A ještě to není načtený, už. Knížky, knížky nepotřebuji, papír nepotřebuji, ale tohle to chci. Jo, vidíte, díky těm dveřím se tady můžu takhle v klidu nadechnout. A tamhle vzadu nic není. Ale je tu. Ale. Chci odsaď vůbec něco, asi ne, co? Tak rychle si vyplaveme nahoru. Vidíte, jak se ty bublinky prostě regenerují trošku pomalej? Tak jo, čili tu máme jeden vrak. Můžeme se jí mrknout na další, nebo já se mrknu, kde je ta... Kde my jsme? Menší dotaz, kde jsme? Počkejte, já si možná musím vypnout ten na to resource pack, protože přece jenom ten je na 12. Možná bugnutý trošku. Jo, vidíte, tamhle jsme a jsme docela blízko. Tam se potom půjdeme pát schválně, jestli tam najdeme ten poklad. Takže tamhle jsou to až tak korály. Tamhle jsou možná nějaký ty ruiny, ne? To tak vypadá. No to je jenom buglí světlo. Když to už vlastně být nemůže. Ne, vidíte, další vrak. To je další vrak lidi, akorát že otočí z hůru nohama. Wow. Wow. Víte co, tady si dáme screen, tohle vypadá mrtě dobře. A tam vzadu je další vrak, hej kámo, ty vraky budou asi hodně častý, co? Ty vraky asi vypadají, že budou hodně, jo, tam je ta vesnice. Rád, že bych docela rád našel takového toho podvodního zombíka, abych vám ho ukázal. Vidíte, tady další novinka, vidíte, jak se postupně rozkoukávám pod tou vodou. Interesting. Akorát já si musím dát takhle všechno, co tady utopím. Je tu něco, hele, je to truhla. Beru, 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 beru. Já vždycky jsem mohl skopnout tu truhu a tady to si ušetřit. Páč, já se tady asi utopím. No již, jako asi se neutopím, no ale... Třeba bych teďka někde takovou tu vzduchovou bublinu. Ale tam je ještě truhla, tu ještě vezmu. Ale výborně, další mapa. K pokladu. Berem. Ale třeba se utopím. Naštěstí já mám to respiration, takže vidíte, teďka ty bublinky jsou krásně vidět, jak se postupně regenerujou. Kde jsme viděli ten další vrak? Počkat, tamhle je ta vesnice, či já jsem za to, že ten vrak byl možná někde? Je tamhle. Chtěl bych dneska najít, dneska bych chtěl tři poklady najít a asi to budeme dělat někdy častěji, takhle budeme jezdit za pokladama, že vypadá, že ty vraky jsou asi docela častý, jo, mám jenom štěstí, to ne, to se ještě budu muset pořádně opět, jak často se generují ty vraky. Se ještě budu muset mrknout. Doufám, že, tady, že to není ten vrak, u kterého jsem byl. Ale asi ne. To nebyl on. Byl nějaký nový. A když jo, tak. A tady jsou nějaký mořský okurky, OK. A kámo, tady jde nějaký buglít, jo, jo. Už je zase další věc, kterou jsem musel jako rozkopávat. Šup. Tak teď se jdeme dolů nadechnout. Teda pokud se dokážeme trefit do jedné díry. O, hodiny. Jsi na něco hodiny? A vždyť si je můžu. Uhlí beru. Beru. Unbreaking 2. Jako ale tady ty lodě jsou dobrý do začátku. Vy tam získáte z toho spoustu věcí z těch lodí. Tak jo, se jdeme podívat asi po nějakým pokladu. Kolik toho máme teda? Máme celkem tři mapy, takže já si myslím, že se můžeme jít asi... A my jsme kousíček od toho lidi. My jsme normálně kousíček od toho. Akorát, že bych potřeba vědět, jakým směrem se pohybujeme. Ono to spíš možná bude tamhle doprava. Jo, to bude hlavně tamhle někde u toho ostrova, si myslím. Jo, lidi, to bude tamhle ten ostrov před náma někde. Akorát, že ten poklad je zakopaný v podzemí, čili my budeme muset taky chvilku potom kopat. Než ho najdeme. To nenajdeme totiž hned. Aha, já jsem mimo mapu. A či možná, že by to bylo tamhle doprava. On tam doleva. To tam je nic. Ne. Já si myslím, že... Tamhle je zombie klasický. Možná, co, možná ho utopíme, aby jsme viděli, jak se... Aby jsme viděli toho podvodního. To je možná dobrý nápad. Vydržte, já ho utopím.
Jo, jakmile vleze do vody, tak se potopí. Dobře, pojď sem. No pojď, utop se. A pak budu muset nějak pokusit se. Vidíte, jak klesl pod vodu, takže za chvilku se utopí. On se jakoby začne klepat. To je blbé, co mu vlez nahoru, ježiš, to je vůl. Blbé. Já asi jedu hitnout, čekejte, nebo... Zkusím ho navíc trošku dál. Ne, blbej totiž. Tak jo, teďka už snad nevyleze. Ježiši! Evul! A nic, tak já to udělám jednoduše. Potop se, debile. Další věc, která je novinka, je, že itemy takhle plavou. To za chvilku uvidíme. Teda pokud to dokážu vyplavat, samozřejmě. Jo, vidíte? Ten schod, jak plave. Nevylezej nahoru, ty debile! Ježiš, to je vůl. No tak nic, no tak si podvodního zombíka neukážeme. Já teď se tam blížím. No, skoro to. No nic, tak si lidi podvodního zombíka neukážeme, protože tam ten zombík byl nějaký divný. Nechtěl se utopit. Ale my jsme teďka podle tohohle na ostrově, jenomže tady žádný ostrov není, či já si myslím, že se to možná ani buglí. Ale to možná... No již jako nemělo by to být buglí přece jenom. Teď to zkusím se ještě mrknout tamhle tím směrem. Nemůžeme, to je tamhle ten ostrov, já nevím. My si tak zkusíme najít nějaký další, máme další dvě mapy, takže... Ne. Ale želby, nový map. Máme tu želby. Okej, okay. Nebo jsou docela k ničemu. Já nevím, ty vodě. Já fakt nevím, tyho, kdo by to mohlo být. Aha, tady je pevnina. Tak to asi jedu pryč odsaď. Možná, když by ten zombík byl in... Ale počkejte! Tamhle vidíte, tamhle je ten podvodní zombík, dokonce má nový item, který je trojzubec. Ty pičo, on ničí loď, jo? Au! Ježiš, to je nějakej... I kam on dává docela damage jako, já nechci říkat, ale fakt dává docela damage. Říkala, ty trojzubce nemůžu sbírat, jo, by byla dobrá farma. Vedle, blbečku. Vedle, debile. Au, ale nějak se buguješ, kamaráde. Je, tam ten se za chvilku začne klepat a přemění se. Kámo, ty jsi mě zničil loď, víš o tom. Je, ale jako já nechci nic říkat, a dává jako docela damage. Ale tady je vrak. Ale víte, už jste tady ten přeměnil, škoda, že jsem ho jenom neviděl. A skvěle to mě nic neudělá, on je blbej totiž. Ano, tady je vrak dokonce. Vidíte, tady jsou ty podvodní ruiny, o kterých jsem mluvil. A teďka, když udělám tohleto, vidíte? A Soulsend vás vytáhne nahoru. Soulsend vás vytáhne nahoru a tady to vás táhne dolů. No co, dobrá past. Nic? Vážně? Mrkve? Kámo, co to je za loď, ty vole, kde mají mrkve? Tyhle, tady to jsou ty podvodní ruiny. Hele, dáme si možná ukážeme toho dalšího zombíka. A jsem blbej. A dva tam dokonce už jsou. Tam se mi to nebo už se klepe. Hele, už se klepe, tak za chvilku to bude každou chvíli. On to samozřejmě asi chvilku trvá. Jo, vidíte? Už se přeměnil. Jakože to udělá, koukám nějaký zvuk. Takže tohle zabijeme. Vidíte, další se přeměnil a za chvilku by se tam měl přeměnit i ten další a to chci mít natočený. Vždycky jsem koukal někam jinam po každý. Vidíte, teď. Je, pavouček. Já se utopím, ty pičo. Nevýhoda těch zombíků je, že nehořejí přes den.
Na rozdíl od těch klasických pavouků umři. No nic jako ale. Já jsem si tady to asi vzal zpátky, kolik jsme to teďka objevili. Nic jako asi, hele lidi, jako, já jsem si, že tady ta mapa je možná nějaká bugnutá. A co to je? Co to tu bylo ale? Jo, ryby. Nějaká divná teda. Jde, že teďka bych podle tohohle měl být uprostřed pevniny, já nejsem. Já si myslím, že tady ta mapa je nějaká divná, takže já ji tady zahodím a vezmu si další. What? Já jsem tady, tam tady ta úplně stejná. No nic, jako, tak se chvilku projedeme. Ne. Že já když pojedu takhle zpátky, tak se budu přibližovat, no vlastně jako se přibližuju. Tím pádem, když bych otočil, vidíte, jak se změnila barva té vody? Tak se změnil oceán, když se podíváme, tak tady je nějaký lukvarm. Podle tohle bych měl být teďka. Teďka zkusíme třeba doprava, co se stane? Možná ještě tady tu mapu vezmeme, pak zkusíme to pak ještě jednou. Vidíte, tady je třeba Warm Ocean. Vidíte, jak je takový nazelenalej? To je právě tak, že se tady spawnou ty korály. No, zároveň další loď, ale tady jsme myslím byli tady, myslím ta první. Víš, jakou mrknout, co tam můžeme zkusit, můžeme se nás zkusit jít mrknout. Nevím, jestli jsme tady v té lodi byli. Ale mám za to, že možná jo. Tady to je možná ta první loď. Teď bych podle toho měl být prostě pevně nejde co, já se možná zkusím jít tamhle k tomu ostrovu, je možný, že to je trošku buglý ta mapa. Já zkusím jít tady k tomu, uvidíme, jestli se to tady nějak načte. Ale počkejte. Mám jsou dvě stejné mapy, takže vážně jednu můžu zahodit. A přede mnou je tam ten výběžek. Že je možná lehce doleva. Kaš? Jasně, lehce doleva. Hej lidi, jestli to tady bude. Což by jako mohlo být, že tady to vypadá, jsou nový čanky, podle toho, že tady je to tráva všude. Až k tomu pobřeží. No to bude někde tady lidi. Tady někde to bude. Tady a teďka bych teoreticky měl začít kopat pod sebe. Takže tady skopneme tady ten. Doufám, že to tady bude. Ale je možný, že to bude třeba ještě i hloubit, jako já nevím. A já jsem zrovna nechtěl ty vole. Já jsem si říkal, co to tady je dřevěný, a ona to je ta moje loď. Tak jsem myslel, že jsem to našel. Ale vypadá to, že to tady. Jsou nějak nahoru, sakra. Hele, našli jsme to. Nice. Hard of the sea. Lidi, koukejte, kolik tady toho je. Ale kurňa ryby nechci. A pak se tady zbavíme tady těch blbostí, který nepotřebuju. Který mi jsou relativně ukradený, protože jsem třeba bral papír. Tak vidíte lidi, jak jsme to našli. Ono to prostě chce jenom takhle hledat a všechno to prostě rozkopat. Tak jo, jsme to našli. Takže to je náš první poklad. Počkejte, schválně, jak ta mapa sedí. Ale jo, ono je pravda, že... No. Jako plus minus nějaký blok samozřejmě. Takže tohle máme, takže poslední mapa, aha. Tak nic. Oni jsou všechny ty mapy stejný. Ale ok, tak poklad jsme našli. Zkusíme ještě jeden. A to možná musíme trošku dál. Já jsem se jel podívat tam, jak jsme byli, a zkusil bych se podívat ještě dál do toho oceánu, že tam vypadá, že je trošku větší, takže tam bychom se zkusili mrknout. Uvidíme, co tam najdeme, jestli tam něco najdeme. Říkám, to vypadalo, že všechny tři mapy byly úplně stejné, takže no, to možná bylo tím, jak jsme byli blízko toho. Skvělé, každá mapa negeneruje nějaký nový poklad. To by bylo dobrý. Já se pak musím nastudovat, co je tady to Heart of the Sea. Musím potom nastudovat. Co to je?
Můžete tady potom dát nějaký portál, který vám dá nějakou rezistenci na dýchání pod vodou. Ono jako, jak se to dělá, nebo, no jako z čeho se to dělá, to vím, ale jak se to dělá, nebo jak to funguje, to fakt nevím. To si budu muset nastudovat. Tady máme želvy. Želvy nepotřebuju. Želvy mě jsou ukradeny. Vy jsem se opět sem. To je třeba tady. Aha, river, tak tady nic není. Nejmohlo, co tady třeba zabavám. Ale tam vypadá, že před námi další vrak. Asi tam je další vrak lidi. To je tady třeba jenom ten Warm Ocean, takže proto tady nejsou ty její korály. A tamhle před náma třeba zase jsou. A kde byl ten vrak té lodi? Nepřijeli jsme to už náhodou? Kde je ten vrak? Co je zase tohle? Jo, to je ta ruina, aha. Nevím, by to bylo bugový světlo. Zkusíme tady kopnout, možná tady bude další truhla. Ale, je tady truhla. Nice. Člověk, koukám, že i v těch ruinách jsou truhly, to jsem se možná mohl podívat tam do té první. To je jedno už, koho těch má bude a po těch pokladů. Oh, ježiš, to je daleko. Ale chce možná doprava. Potřebujeme, sever je nahoře a my koukáme na sever. Čiže já potřebuji na severo východ, což je takhle nějak. Ale chce takhle. Tak tady samozřejmě, když jste chtěli souřadnice, tak. Máme možná další vrak. Ono to jsou korály, nevím, vypadá to všechno stejně. Máme další vrak, stopro. Ale už se načítáme, zkusíme se opadat do toho vraku. Musím se podívat tamhle toho vraku, jestli ta mapa bude stejně nějaký, samozřejmě tam zarazuju. Je to nepotřebuji stejnou mapu. Čo mě to bude? Tam před námi nějaká pevnina, to je možná už teoreticky mohla být ona tamhle ta před námi. Já se tam nejdřív chci podívat tady do toho vraku. Co to je? Hej lidi, ty lodě jsou nějaký buglí. Tohle to bude dobrý lootovací, ty krása. Vidím, odsaď bude lootu? Ty jo. Tady je tohleto. Uhlí beru, co tam je? Fire protection, dvě stejné helmy. Tak jo, nadechneme. Hodiny. Jo, to je ta stejná mapa, takže pápa. Pa. Je to ta stejná mapa. OK, takže jedeme. Bude to bylo někde tamhle před náma, si myslím. To vždycky přímo před náma, někde tamhle si myslím, že to bude. Jak samozřejmě tohle to jsou nový čanky, takže já doufám, že to jsou nový čanky. Jestli ne, tak tady samozřejmě nic nebude. Jestli tady jsou nový čanky, tohleto, ale je tady všude kolem, tady ta zelená blbost, takže asi jo. Jop, to bude tamhle ten výběžek přímo před náma, tady ten. Tenhle ten výběžek to bude. Když se máte, tak to odpovídá, hele. Přímo teďka k tomu směřujeme a... Vadí mě, že již pádlu, takže teďka takhle. Teď bychom měli být přímo na tom. Tady prostě teďka tady to rozkopeme celý. Já si vezmu tu loď. A prostě tady to teďka rozkopu. Akorát, že si vezmu na povrch, aby se mi to kopalo líp. Ale, to bylo rychlý. Máme druhý, dobrý je, že se to stakuje. Tohle berem, tohle berem, tohle berem, to berem, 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 berem. Říkám, tady to je dobrý tyho do začátku. Není to asi tak těžký najít ty mapy. A... No. Není to asi tak těžký najít ty mapy. A jako pojďte se, co jsme z toho dostali, jako. Stak železa, s tímhle tím půstaku emeraldu, 20 zlata,
uhlí, dokonce diamanty, jo jako. Říkám, tady to je dobrý, tyjo. V podstatě už nemusíte žít. Stačí si najít tady to akorát. Najít tyhle ty poklady a máte to. OK, čili tu máme tohle mapu. Já ty mapy nepotřebuji, já je nebudu sbírat. No, a to je škoda, myslel jsem si, tady nebude vesnice, ale nic to není. A tam je vzadu Rufford Forest, tam už vůbec nic nebude, ale tady je Birch Forest, a tady to není tak špatný místo, tady to vypadá celkem zajímavé, tady si možná ukážu souřadnice. Tak, dobrý. Tak jo, takže já se asi portnu domů, či já si jdu najít souřadnice domů. Minotaur. Pile. Open. Světy. YouTube. Tak šoukačti to. Jo, tady to máme, takže 373 a 267, takže to máme. Čko. 363 a 267. 363. 100, 267, ukažte. Jo, dobrý, měli bychom se portnout k tomu mýmu jezeru. Ty kráso, no jako asi by mě to nezabilo, teda. Hodně těsný. Říkám, víš, jako asi by mě to. Počkej, tady je taky změněná barva. No jo, fakt, že jo, lidi, koukejte, tady mě to dokonce taky změnilo barvu. Wow. Jsem zvědavý, jestli se mi tady spavnou ryby. Jsem docela zvědavý. Uvidíme. To uvidíme časem, jestli se tady spawnou ryby. No nic, já se půjdu vyspat. Můžu si asi, pustit resource pack a budu hledat teďka, dokud prostě nebude nějaký. Musím říct, že bez toho resource packu to bylo hodně divný hrát. Hrozný nezvyk. Tak jo, takže to je 1.13 z mého podání, aby bylo přesný, teda 1.13.1 z mého podání. Jo, takže šup. Máme to jídlo tady. Prohodíme tohle. Odneseme si věci do skladu. A no, půjdeme se na mrknout. Končíme ten díl. Teďka rozhodně budu docela často asi live streaming, kdy budu takhle hledat ty poklady, jako to vypadá jako docela zábavná akce. A doufám, že vás to na ten díl bavil. Jako. Jo, takže tohle to, jsem zvědavý, kam mám dát tady to si musím nastudovat, co to je. A jak se to používá, na co se to používá. Železo. To pak nakraftíme do toho. Zlato. Diamanty. A já obsadu na pizzu, zhodím, to je docela málo. Popravdě mám to, kolik jsem získal těch ostatních surovin, třeba emeraldu, půl staku. Co s tím letím? Ještě tam máme zlato jednou. To bych měl taky zkraftit dohromady už. No nic, takže já si možná ty hodiny dám domů někam. Možná bych jedny plácnul sem. Tamhle takhle, tě vidíme. A proč nejdou položit? My možná u sebe i fit and frame, co? Ale jsem teďka nechci hledat, to si udělám za kamerou. A tady to musím, si musím povědět, co to vůbec je. Srdce oceánu. Kam to strčíme zatím? Ale to zatím, máme to zatím třeba sem. Tam se to nestratí. Co děláme, jak si vlastně tohle a tohle šup. Ale jo, změnili barvu vody. To jako jo, teďka. Ale vypadá to, je to asi jednobarevný tady to. To bylo asi možná nějaký bug. Jo, no nic, tak to půjdeme ukončit na ten díl. Samozřejmě se těším, až bude plná 1.13 jednička Optifine. Mizí tamhle ty buky, to je mimochodem tráva, jo. Tady to. Tak to pojďme ukončit.
Tak jo, děkuji, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu a no. Dnešní díl nadělali jsme sice i zajímavýho a ukázali jsme si, co je všechno, no ne všechno, většina novinek z 1.13, tak jo. No a my jsme tady někdy u dalšího dílu tady z mojí jako série zatím. Ahoj.